Dopovím Lanku, tak jsem vám řekl, jak to tam probíhalo. Měli jsme se vracet 24. Den předtím, 23. Prostě přes den, koukám na tu aplikaci, abych udělal check-in. Aplikace Kataru. Koukám prostě při večeři poslední, co jsme tam měli. A teď tam vidím cancel. U jednoho letu. Let. Měli jsme letět Kolombo, Doha, Doha, Praha. A let, Doha, Praha, zrušen. A to koukám pesičkem. Okay. To jako je. Žádný mail nepřišel, nic prostě. Že vám vůbec nedali vědět? Nic, nic nepřišlo. Ale tohle bylo ještě dost předem. Tohle bylo jako několik hodin. Jako ještě. To, ne, já jsem do, na dokonce do konce na to koukal snad už 22. 22. Hmm. My jsme totiž měli odlítat z Kolomba 24. ve 4 ráno. Hmm. Koukal na to a řeknu, co to je prostě. Tak jsme to začali řešit, psal jsem, snažil jsem se kontaktovat Katar. A ono, není to tak jednoduchý kontaktovat Katar. Uh, oni nemají žádný jako online chat nebo takhle, mají tam... Buď je můžeš přes sociální sítě, což není jako oficiální cesta, ale můžeš to jako zkusit, což jsem zkoušel já. Tam mi jako odpo za nějakou dobu, třeba za hodinu, mi odpověděli na Facebooku, ale... To byl robot nějaký, on mi vůbec neodpovídal na otázky. Já jsem hmm. se na něco ptal, říkal mi ten let zrušený a tam při přišel prostě odstavit. Pokud máte problém s tímto, tímto... Prostě, no to bylo no, no prostě bohatno. ale po hodině třeba to hmm. přišlo, jakože úplně, no. To samý bylo přes Instagram a na Twitteru mi odpověděli snad asi až za den. Přitom přímo odkazují na Twitter, protože zkoušel jsem všechny sociální sítě, nikde mi nemohli pomoct. Volal jsem na linku přímo na Sri protože byl jsem na Sri volal jsem tam, tam se nedal dovolat. tam furt prostě obsazeno, ne, není to přístupný, ta, ta linka, ta má úplně šílený hodnocení na Google, tam všichni píšou, není možný se spojit prostě s tou kanceláří tak vlastně už, jsem, už se to jako ne, ne, nedalo nějak jako řešit. Furt jsme tam neměli náhradní let a až a po nějaký době no. nám tam skočilo, že druhý jako ten náhradní let místo toho 24. co byl zrušený, tak nám to posouvají o den. Takže bychom letěli 25. Tím pádem bychom nebyli v Čechách na 24. a byla by tady máma sama prostě na štědry hmm. večer. Což jsme prostě nechtěli no. a hlavně další věc byla, že my jsme si vyhledali na Kataru jako lety, které jsou a tam byla další možnost, jak se do Prahy dostat čas, jak tady být třeba ve čtyři odpoledne. Letět prostě normálně Kolombo Doha, to byl ten... Pro všechny tři. Pro všechny tři, to ten let, který nezrušili a pak místo Doha Praha letět Doha Mnichov a Mnichov pak Praha. Normálně na stránkách Kataru to bylo, prostě nám to nenabídli. Ještě tam byla druhá varianta, místo Doha, Mnichov, Doha, Paříž, Paříž, Praha. Já. Zase prostě to bylo A na jejich byste byli 24. Všude by jsme byli 24. třeba ve 4-5 odpoledne. Tohle tam bylo. Já jsem jim zkoušel psát, nic nedalo se s nima spojit vůbec, prostě furt robot odpovídal, linka to nebrala. Tak jsem napsal tobě, jestli by si se spojil tady s českou pobočkou. Ty si řekl, že jo, já jsem ti napsal prostě, jaká je naše situace. Ty jsi tam volal, česká pobočka Kataru to vzala, ta funguje dobře. Akorát je to anglická Akorát pobočka. je to v angličtině, než kdybyste to někdy řešili, tak... Byla si... to podle mě italka. Italka to bylo. No, nebo zněla s italským přízvukem. Buď, jako já jsem, začekl jsem si myslel, že to je ruská. Hmm. Což tak italský jako, si mohl nějaký... Sluč. Ale, ale podle mě to byla italka. Tak si mohl si pomoct nějakým italským Ej, <laughs> no, <va> fanku, <laughs> <va fanku. laughs> no, tak ty si se to snažil domluvit. A to by se to... My jsme byli jako... Ona, nám nabídla, ona mi nabídla dva, dvě možnosti no. s tím, že obě dvě měly jako docela dlouhý přestup. No, to by... Ale byli byste doma na 24. No, to by nabízela nějaký, kde bychom byli asi v jednom 10 hodin na letišti a v druhý možná ještě víc, prostě, hmm. kde bychom neměli co dělat. A bylo by to, že bychom přijeli nějak jako teda 24. a nějak jako odpoledne. No a taky to bylo nějak jako třeba ve 4 nebo... V... no, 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 jako no, taky nějak tak jako Aha. odpoledne, no, ale prostě 10 hodin na letišti, co tam prostě budeš dělat? No a hlavně bylo ještě teda, že by nám to tak jako vlastně posunuli, ale nebyli bychom, že bychom trávili 10 hodin na letišti, ale tam pak člověk nemá ani náhradu na kompenzaci, když se vrátí. Na jako, no, jo, jo. Nebo na nějak já, to... já jsem se právě říkal, sorry, ještě, že ty si mi pak řekl, že to nebereš. Ty, ty varianty, které já jsem ti no. e, by nabít, nebo respektive, co mi nabídli oni, tak ty si řekl, hm, tak to nebereme, tak na to kašlem. A já jsem si říkal, jako, že jsem jako nechápal to tvoje rozhodnutí, protože jsem si myslel, že už nemáš jinou možnost, že prostě teda radši přijedete toho 25. Jo, to bychom jinak přijeli, toho 25. No, ale, 20. ale, 20. Týho, no, ale no. já jsem si úplně říkal, jako, že tak oni nechtějí sice teda jako čekat 10 hodin na ležišti, ale radši místo toho přejdu až druhý den, jakože mi to nedávalo smysl, že bych radši těch 10 hodin na letišti zkousnul a nic nedělal, ale byl doma na 24. No. Než, než být doma, jako 25. a nechat jako tu mámu doma samotnou. No to bylo, no protože uh, byl, my jsme to řešili mám, a máma byla jako v pohodě, ona říká, no, jo, jako chápu to prostě. A my jsme si říkali, co budeme dělat prostě 10 hodin na letišti, tady jako tam, tam není co dělat, to bylo hmm. se, ještě jako přes noc. A to je jedno, prostě neměli jsme co dělat a ještě jsme věděli, že vlastně by nás takhle jako podělali a neměli a bychom a co bylo nejhorší, to, že se zruší let, to se stane. Prostě jako teďka, že jo, jsou zprávy přesně jak Lufthansa přichází o x letů, zvlášť teďka přesvátky, prostě posádka o covidem a takhle. Jasně, to se stane, to, prostě to, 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 ani oni neovlivní. Ale co mě vlastně naštvalo, tak bylo za prvý, že nám nepřišlo žádný upozorní. Za celou tu dobu, prostě, já už jsem to věděl dlouho díky té aplikaci, ale ne, že by mi přišlo upozorní, jenom, že jsem se do té aplikace podíval, že udělám check-in. Mně nepřišel žádný mail, žádný upozornění v té aplikaci. Mě nedali vědět, že ten let byl zrušen. Já nemí tu aplikaci, hmm. tak přijedu na letiště, tam udělám ten check-in a tam se dozvím, že to neletí. No počkej, ty bys si přeletěl do Dohy a tam bys se to až dozvěděl. Ty bys se to dozvěděl až do Doha, že jo, až po, po To je možný. Asi by mi to možná řekli tam, že ten druhý let neletí, že to máš, Nožná. jako že letíš do Prahy, že by mi to řekli už tady. No ale prostě nikdo mi to nedal vědět, což to mi přijde jako šílení. Hmm. Protože mně se to stalo, že tři týdny zpátky, když jsem letěl do New Yorku a tam e-mail hned prostě, hned tam nabídli, nabídli dvě alternativy, jasně byla to Lufthansa, která má pod sobou několik aerolinek, lítám tam toho víc, takže měli víc alternativ, ale tady prostě bylo to, že nedali vědět a pak v té aplikaci nabídli jenom let o den později. Přitom už to věděli dřív, oni de facto nám mohli nabídnout i let o den dřív, jakože my bychom mohli letět 23. Hmm. Ale to nenabídli, prostě nedali to vědět, rovnou a ta takhle hmm. bylo. Ty jsi tam teda volal, nepodařilo se to domluvit, a ještě jsem právě zkusil Liu, přítelkyně, aby tam zkusil zavolat znova. Na tu, ta, na, tu, na tu letu českou. Vlastně. A právě jsem jí říkal, hele, prostě oni Patrikovi tvrdili, že ty lety jsou plný, ale nám to na jejich. A no, oni mi řekli, že není nám možnost. Já jsem jim říkal přímo ten Frankfurt, no tak ten Míchov ta a ona říkala, ne, ta no. není možnost, není no, možnost. No. Prostě. no a já říkám, hele, Patrikovi říkali, že není jiná možnost tady ten mícho prostě Paříž, ale my na jejich stránkách vidíme, že tam ta možnost je, tak jim tady jsem jim dal, dal jsem jí ty kódy těch letů, hmm. a říkám jim, hele, řekni jim tohleto, že takhle bychom letěli. A ona tam volala, zase to vzala prostě někdo jako v angličtině, se s ním bavila a formu opakovala ty kódy těch letů. A ten týpek jí nejdřív říkal, já to nevidím tam jinou možnost, prostě no. jenom takhle. A pak, pak tam zkusil ty kódy a on, no vidíte, to by šlo? Tak jo, to byl jejich vyhledávač, to nebylo nějaký, že no, jasný, bychom jasný, koukali no. přes Google lety nebo Kivu. No, no. To bylo jejich na Kataru. Hmm. A, on, a to on, ne... to tam neviděl. on to neviděl. Já to, já, to, já to nechápu prostě. Takže ona mu nadiktovala tyhle lety, lety, co jí věl, Co nám věli na tom jejich hmm. vyhledávač. Řekla mu to a on, jo, to by šlo. Takže nám to přebukoval, že jsme teda nakonec a tam letěli byly krátký lety přes, tam to bylo ne? úplně v pohodě. Letěli jsme 24. letě, jsme ten původní, co jsme měli z Kolomba do Doha, z Doha do Mnichova, ne do Prahy, a v Mnichově jsme byli jenom 3 hodiny na letišti, hmm. přiletěli jsme do Prahy, tam to mělo teda malý spoždění, ale třeba v 5, v 6 jsme byli jako hmm. tady, jako v Praze. Hmm. Takže prostě v pohodě. No, ještě, no. Žádný desetihodinový nebo víc jako hmm. někde přestup na letiště, úplně v pohodě. Byli jsme včas, byli jsme na večeři prostě u, u stromečku akorát, takže v pohodě. Ale to, že ti nedají jako vůbec vědět, že to jenom v té hmm. aplikaci, kterou já jsem měl, což věřím, že spousta lidí nemá, nebo jako někdo starší prostě přijede na letiště. Někdo si dělá check-in až tam, že jo? No. Někdo si dělá check-in až tam, že nedají vědět, to mi přijde úplně jako neuvěřitelný. Jo? No a teďka teda je situace, že my jsme přiletěli o více než 4 hodiny později, než jsme původně měli, a to by měl člověk mít nárok na kompenzaci pro jednoho 600 euro. A teď to nějak budeme řešit. Pokud někdo z vás, teď je vás tady tisíc, máte zkušenosti s tím, že jste měli také spožděný let, zrušený, teda my jsme měli ten původní zrušený, mm. dostali jsme se tam o více než 4 hodiny později a řešili jste tuhle tu kompenzaci, tak uh, pokud mi můžete napsat třeba asi. Ne tady, to to ne tady do komentáře, bude lepší asi na... Třeba nebo na e-mail třeba. Na e-mail nebo na Instagram Martin Klesnil. To budu, budu moc rád, když mi dáte nějaké zkušenosti. Jestli máte zkušenosti s tím, že jste to řešili sami, nebo jsou společnosti, které to řeší, berou si nějaký procenta. Prostě pokud jste to někdo řešili, tak budu rád za, za rady, protože teď to nějak budeme řešit. To, že se zruší let později, to se může stát. No, jasně, no. Ale to, že ti nedají vědět, to, to no, my... hlavně, že se nedokážeš dovolat na tu... No to, tu, to bylo úplně jako, my jsme ne? se s nimi nedokázali spojit. Já prostě nemít vás tady v České republice, že jste zavolali na tu Českou, tak, hmm. tak vlastně to nevěříš. Tam se někdo ptal, proč jsi na tu Českou nezavolal ty, že to by tě stálo Mylan, uh, uh, já jsem tam měl syriánskou SIM kartu, takže jsem celou dobu nebyl no, spání, měl jsem si to mohl jsem si tam dát Českou, ale to by mě stálo Mylan, protože věřím tomu, že vy jste volali asi delší dobu, tak to bylo tak 10-15 minut, ne, hovor. No i dí, tak já jsem no. jím měl na drátě a psal jsem si ještě u toho s tebou, že? Jak jsem ti nabízel no, ty tak jako půl Třeba, no. no tak půl hodiny, podle mě, kolik může být, tak 70 korun za minutu, 30 x 70, no tak třeba... Ale no, to není žádná bezpatná linka, je to prostě moje pevná linka jako do Prahy, to bylo začínalo no. dvojkou. No. No, no, takže tak. Uh, Lucko, loučíme se s tebou taky, šťastný nový rok, díky za to, že, že tady máme. Děkujeme za všechno. Přesně tak. No tak to je taková negativní zkušenost a zrovna jako s Katarem by člověk řekl, že jako jedna z nejlepších, možná nejlepší jako No nejlepší oni poslední roky, že ho vyhrávali asi hmm. nejčastěji jako za nejlepší Aerolinku, ale mně přijde jako, že když to vlastně funguje, tak jako asi je to ten nejlepší servis, jako hmm. tak kolem toho, ale asi když to takhle nefunguje, tak možná v Čechách je to jinak, že tady šel se spojit jako v pohodě, ale prostě Sorry. na té Sri já jsem se s nima a zkoušel jsem sociální sítě volat tam, prostě hmm. asi na tři čísla jsem volal a nedokázal jsem se s nima spojit. Ford tam odpovídal jenom po hodině třeba nějaký ten robot, který prostě neodpovídal na ty otázky. Tak flyerost, aby pro mohl vidět, tak se to řeší. <laughs> jo, tak určitě. Ví? Tak vlastně, no, flyerost. Já jsem to podle mě, někdo píše, pokud jsi přistoupil na podmínky nového letu a ten nebyl spožděný, tak se obávám, že nic z toho nebude. No byl, byl spožděný o více než 4 hodiny. No ale ten nový let neměl spoždění, ne? Nebo jo? No, přistoupil na podmínky. Ty vždycky musíš přistoupit na ty podmínky. Pokud bych jsme nepřistoupili, tak vlastně uh, neodletíme a musíme teda by zrušit tu jejich nabídku, tím pádem ti vrátí no, peníze. kdyby si, ne, ty, ty vlastně, oni ti nabídli nějak to, že budeš ten o den později tam. Tak to no. podle mě, kdyby si je jako bral jako, jakože to to podle mě vybraný jakože nepřistupuješ na nové podmínky ale že prostě odložíš o den později mm, ne tam bylo že jak to bylo s té aplikací tak ta jejich nabídka byla buď přijmete tenhle ten o den později nebo vlastně to rušíte a vrátíme vám ty peníze ve formě buď buď jako, peníze no, nebo ve formě voucher. voucheru plus třeba 10% Nevím, nemám s tím zkušenosti, ale podle mě většina asi lidí přistoupí nebo na nějaký ten let, protože chce jako odletět, že jo? A jestli voletí voden, tak to už je prostě to spoždění. Tam není podle mě jenom zrušení nebo jako... Nevím, prostě... píše tohle, že pokud si jako přistoupil na ten nový let, že jsem jsi no. jako přebukoval a ten let pak už nebyl spožděný, tak vlastně ale já nevím, já nevím, jak se to řičí, No ale ten začítu. původní zrušili. A co jsem tam čet, tak bylo, že pokud je spožděný o více než 4 hodiny, nebo zrušený. A ten původní let, co já jsem si koupil, tak byl hmm. úplně zrušený. No, jasne, no, jasne. Takže to splňuje to zrušený. Těžko říct, jak to ne. bude, tak budeme rádi, když nás bude spad po novém budu, roce informovat. Budu, budu informovat.